Tak já vás moc zdravím u nového vlogu, který jsem chtěla začít původně točit až zítra v pondělí, ale začnu už dneska v neděli, protože je takový klídek a zítra se bojím, že toho zase bude při pondělku hodně a že nebudu úplně stíhat, jak bych chtěla. Protože bych vám tady ráda udělala takovou rychlou tour mým bytem, protože tenhle víkend jsem dělala totální jarní úklid, čistku, třídila jsem si šatník, tady jsem třídila šuplíky, všechno jsem vyhazovala. Prostě jsem si úplně potřebovala udělat takový ten reset tady. Všeho se zbavit, samozřejmě u spousty věcí mi to bylo líto, ale ten pocit, když to vyhodíte a prostě se toho zbavíte, to je úplně k nezaplacení. A já se opravdu po tomhle víkendu cítím, jak když bych byla o 100 kilo lehčí, je to hrozný boží pocit, já se vždycky do toho strašně dlouho dokopávám, ale když se do toho vrhnu, tak prostě to dělám celý den a je to úplně jako boží pocit. Takže pátek, sobota jsem to vlastně dělala úplně celý dny, do toho jsem točila ještě kontenty, takže když třeba jsem točila, že třídím šatní, tak samozřejmě by mě to trvalo mnohem kratší dobu, ale když do toho to vlastně točíte, tak to je prostě na celý den. A dneska je teda neděle, já jsem se zbudila, není mi úplně dvakrát nejlíp, takže zůstanu doma a aspoň to finálně úplně už jako dodělám, takže mi to vlastně vůbec nevadí, jenom doufám, že prostě klepu, že se zítra neprobudím a nebude to horší, ale snad doufám, že ne. Takže jsem vám tady po své velké čistce, po svém náletu chtěla tady udělat takovou jenom rychlou room tour. To je sign pro vás udělat to stejný. No a já se tady s váma ještě při neděli na chvíli sednu, protože tady mám jednu spolupráci. Chtěla bych moc poděkovat firmě Burga, která tohle video zasponzorovala, která se mi ozvala a já mám z toho hroznou radost. No a jedná se převážně o obaly a kryty na elektroniku, možná to už na někoho z vás třeba vyskočilo, na mě to vyskakovalo docela dost a ty věci se mi strašně líbily. Takže jsem strašně ráda, že jsme se takhle propojili. No a já mám pro vás speciální odkaz a slevový kód MarianaPX15 na 15% slevu, takže všechno najdete v popisku videa, podívejte se na to, využijte slevu a já vám teď pro inspiraci ukážu, co jsem si tam vybrala já, z čehož mám extrémní radost. Tak jako první, tady mám tenhle nádherný obal na počítač. Já vždycky, když mám nový takhle obal na počítač, tak se mi mnohem jako zvětší moje motivace něco dělat. V té doby, co ho mám, což už asi týden, tak se mi mnohem líp pracuje. K tomu mám i obal na sluchátka. Já mám ještě takový držák na ty sluchátka, takový, že oni mi tam takhle jako visí na tom pracovním stole a já to úplně zbožňuji, jak to vypadá. Prostě mám takovýhle krásný set. A to bych nebyla já, abych si k tomu nepřidala ještě úplně stejný obal na telefon, tady s tímhle s tím klipem, to je takovej ten prstýnek vyklápěcí a ten je úplně boží, protože on se dá otáčet takhle o 360 stupňů. Normálně můžete ten mobil i třeba takhle si jako položit, postavit, takhle opřít. Plus samozřejmě je to skvělý jako držák a prostě se takhle zaklápí a dá se otáčet, což je úplně super za mě. Protože jak mám ten iPhone 14 Pro Max, tak je to fakt jako do té ruky velký a někdy to prostě moc nejde s tím manipulovat, nebo se třeba fotit, takže tohle to je úplně skvělá věc. Mám takovýhle roztomilej set. Ale to samozřejmě není všechno, protože jsem si tam mohla vybrat ještě nějaký věci, takže jsem neodolala. A kvůli čemu teda oni se mi hlavně ozvali, oni mi nejdřív napsali: máme novou kolekci a myslíme si, že by se k vám hodila. A měli pravdu, protože to je kolekce s mašličkama a s medvídkama. Kdo mě sledujete, tak víte, že jsem si teď nedávno dělala tady tetování s medvídkem, takže do setu ke svému tetování mám i tenhle nádherný obal z těch kolekcí, myslím si, že se jmenuje La Muse. A hlavně tohle je ten Crit Elite, což je takový jako taková vyšší řada. Oni mají i jako nižší řadu, že jsou levnější, ale tenhle ten Elite opravdu, to je prostě úplně bytelný obal, že když do toho jako vtlačíte ten telefon, tak můžete mít jistotu, že když vám upadne, tak se vám s ním podle mě absolutně nic nestane. Ty kryty jsou fakt kvalitní. Na léto se mi hrozně líbil tenhle ten růžovo-oranžovej. A jako poslední, ten na mě totiž vyskakoval úplně pořád na Instagramu, tak tenhle takový jako béžovej s černýma puntíkama, ten se mi taky hrozně líbil, že je takovej aspoň trošičku méně barevný, abych neměla všechno úplně jenom jako růžový a cute, tak když tenhle ten je cute, ale je aspoň takovej, jako mi přijde nejméně ze všech nápadnej.
Takže to by byl tady můj boží nákup a objednávka z Burga. Já jsem z toho naprosto nadšená a opravdu to jsou kvalitně udělané věci. Motivace s tímhle obalem? Úplně na jiném levelu. Vám teda připomínám kód MARIANAPX15 na 15% slevu a dole v popisku videa najdete i přímo odkaz, který si rozkliknete. Projděte si stránky a využijte slevový kód. A já to vezmu fakt rychle, takže včera jsem se tady nově povlíkla tyhle boží peřiny s volánkama, takže to mám tady takový hodně holčičí. Tady tohle je, prosím vás, mist na polštář na usnutí od Rituals. Kytičky. Támhle jsem trošičku zredukovala, měla jsem tam víc věcí na tom nočním stolku. Tady mám takhle skříň, kterou jsem taky teda, já vím, že se to jako nezdá, ale věřte mi, že za prvý v tom mám přehled a za druhý prostě těch věcí je opravdu mnohem míň, než jich bylo a hlavně v tom mám nějaký trošičku aspoň systém, nebo pro mě to systém je, pro vás možná ne, ale pro mě jo. Tady takhle mám novej koberec se skládaný, tady mám trošičku bordel, ale včera jsem točila i, jsem třídila kosmetiku, takže jsem si prostě protřídila, trošičku líp zorganizovala tady ty svoje šuplíky. Takže tady mám takhle svůj make-up stůl, tady mám taky nějaký bordel, tady připravený outfit, bordel. Tady mám takhle svůj kouteček, tady jsem si i pověsila nějaký kabelky, protože to prostě jako vypadá hezky, takže tam nějaký kytičky, to mě taky dneska čeká zalejvání kytek. Tady mám nový koberec, nevím, jestli jsem vám ukazovala. Pak jsem tady třídila nějaký kabáty, šály. Tady jsem i boty trošičku zredukovala, nějaký tenisky a tak. Tady mám takhle pověšený nějaký bundy, třeba tašky, které nosím jako na nákup. Tak to tady mám, tady je komora s mým bordelem, ale vlastně už jsem to taky, ano, vím, že to nevypadá uklizeně, ale věřte mi, pro můj jako systém to má smysl, takže tady mám tak nějaký uklízecí věci. Zrcadlo, tady můj obraz z Mariana Shopu. Tady jsem vlastně sem dala tuhle Lego kytičku. Tady byla ta Frida, která je potom v obýváku. Co se týká kuchyně, tak tady toho není za stolik novýho. Tady mám akorát trošičku jinak zorganizovaný stůl. Tady trošičku jsem zorganizovala jinak tuhle skřínku. Dala jsem sem ten podtác roztomilej. Takže to, co se týká koupelny, tak tady mám nějaký věci domácí, mám nějaký Dysony a tyhle věci. Tady jsem to úplně nějak jako za stolik netřídila. Tady vlastně v těch košících akorát jsem vyhazovala nějaký gumičky, které jsem nepoužívala. No a pak tady mám nějaký prostě skincare věci, věci na vlasy a tak. Tak to úplně žádným jako zase tak velkým třízením úplně neprošlo. No a tady obývák. Tady taky jsem prostě vyklízala ty šuplíky. Ano, tady je ta Frida, která byla v té chodbě místo těch Lego kytek, tam nějaký kytičky, ty budu dneska zalévat. Taky pár mě jich nepřežilo, když jsem tady nebyla, takže jsem je musela vyhazovat. Tam jde Ladě Hruška v televizi. Tady mám takhle svou oázu. Svíčky, voný tyčinky, tu si budu zapálit za chvíli. Tady mám světlo a stativ, když točím zde své odchodové outfity Mariana na odchodu. No, a tady, tady nějaký polštáře vlastně mám nový a jinak tady myslím si, že taky nic jako novýho není. Já tady nemám za stolik jako nových věcí, spíš právě jsem se toho jako zbavovala. Takže jsem tady chtěla udělat takovou jako room tour, jak to tady teď vypadá. Krásné, dobré další ráno. Já dneska, nebo za chvíli vyrážím na kosmetiku a budeme dneska s Aťkou nejspíš dělat jenom takový speciální ošetření. Takže jsem si říkala, že to natočím do Reels, takový jako pojďte se mnou na kosmetiku. A chtěla bych tam do toho právě zakomponovat i tady tohle ošetření, vůbec nevím, co mě čeká, takže já se Aťky ještě budu muset zeptat. Vás určitě vezmu s sebou, ale dám vám sem to Reels video, protože točit na dvakrát to asi nebude úplně jako možný. Každopádně můžete vidět, že jsem se snažila spát s tady tímhle s tím, s tou loknou a já musím říct, že na ty krátké vlasy to jako
Občas vyjde, občas ne, ale hlavně teda já se vždycky probudím a prostě to mám tak jako hodně, hodně cik-cak a není to úplně jako ideální přes tu noc, to prostě na ty krátký vlasy moc jako nevydrží, jak to tam jako nejde úplně tak dobře zamotat, ale nicméně jako vždycky si říkám, že vyžehlit se to dá dorovna a nějak to upravit, takže to prostě tak nějak jako občas sem tam zkouším, takže včera jsem si to dělala. Když jsem si to udělala poprvé, což jsem i točila do Reels na Instagramu, tak to vyšlo úplně skvěle. A od té doby jsem to dělala asi dvakrát a vůbec se to nepovedlo. Takže jako super, že to mám ve videu aspoň jako hezký, ale no, nevím, no. Je to takový, no ty krátký vlasy prostě občas jo, občas ne. Ale když se do toho dám, tady mám texturační spray Bumble and Bumble. Třeba no to jako udělá takový hezký, zajímavý objem, mi přijde, že? Jako jasně, mohla bych si to možná udělat i žehličkou, ale jako vlastně mě to docela baví. Jo, a je to takový prostě messy, no. A není to úplně špatný, ale asi kdybych jakoby v té lokně nemusela spát, což taky není úplně dvakrát teda příjemný, musím říct, tak bych se tohle asi možná na té hlavě jako vládla vytvořit, no. Ale tak zase by mi to trvalo nějaký čas, teď jsem to vlastně jenom sundala, dala jsem si texturační spray a I'm ready to go. Jako není to špatný, to prostě takový messy, no, tak snaha byla, ježišmarja. No, já to nebudu okecávat, protože bych tam ráda přijela včas, jelikož chci točit, takže vám ukážu odchodový outfit a vyrazíme. Tak, tohle je dneska můj odchodový outfit, svetr, tahle vesta, beru si batoh, světlý džíny, tady tyhle agy. Teď ještě tady jdu natočit svůj odchodový outfit na stativ. Tak, odchodový outfit natočený a ještě jsem vám chtěla dát tip. Teď jsem tady do sebe hodila tuhle tyčinku novou z Actinu od Vilgin a je naprosto výborná, fakt skvělá. Já jsem si trošku myslela, že bude chutnat jako Bounty, což úplně tak není, ale je úplně vláčná, výborná, strašně doporučuji a určitě se podívejte i na můj seznam actin.cz/Mariana. Už jsem to tady dlouho nezmiňovala a tam najdete všechny moje oblíbené produkty. Mám tam sekci s tyčinkama, s chipsama, s oblečením, s věcma do domácnosti, takže se určitě podívejte a tuhle zkuste, je fakt skvělá. Doporučuje 12 z 10 Marian. No a já vyrážím. No a vy se můžete na průběh kosmetiky v rámci mýho Reels podívat právě teď. Moje milovaná, teď tady mým sledujícím do vlogu řekni, co si právě provedla s mojí platí. Jenom tak jako v rychlosti. Jenom v rychlosti jsme dneska dělali proceduru Lumenfusion, kde je krásný projasnění pleti, hydratace, sjednocení a vypadá to moc krásně. Ano, vypadá to nejlíp a ty jsi to řekla líp, než bych to řekla já, proto jsem tě zneužila, aby to musela říkat já. Takže jsem nejvíc spokojená a moc děkuji. Děkuji. Tak já vás tady moc zdravím už z domova, tady mám flek, protože jsem prostě nešikovná, takže prosím vás, ignorujte to. Já mám si tady svoje kafe, mám pumpkin spice cake od Nespresso, kapsle a jsou strašně dobrý. Jsem to dostala chuť, tak jsem si udělala. Dneska, jak jsem úplně nemoc dobře spala, tak kafe je hodně, hodně potřeba. A já tady sedím u počítače, dělám právě nějakou práci a jenom jsem se s váma pro dnešek chtěla vlastně rozloučit, protože já jsem byla na té kosmetice
A potom vlastně já se nesmím malovat, což mi teda vůbec nevadí. Zítra už se můžu lehce namalovat, ale teď nesmím vlastně používat asi 4 nebo 5 dní žádný jako exfolianty, ani retinol, nic prostě. Takže moje skincare rutina bude dneska večer jenom voda a hydratační krém. A od zítřka jako musím použít SPF-ko a tak, ale prostě žádný séra, nic takového teď nemůžu používat. Takže se vlastně těším na to, že moje rutina teď bude trvat nejspíš tak asi minutu. A uvidíme, třeba u toho zůstanu a už prostě budu používat jako naše mámy, který používali na všechno Indulonu nebo Niveu, tak budu používat prostě jenom vodu a hydratační krém. Třeba to stačí, ale třeba se to úplně zbytečně komplikujeme, nevím. Já si mám srandu samozřejmě, já se těším na svoji rutinku zase, ale chtěla jsem vám tady říct, že jsem ještě potom se stavovala v Panské ulici. Odnesla jsem tam svoji kabelku Balenciágu, takovou tu růžovou, jak mám, protože jsem si říkala, že by si zasloužila docela, ona je jakoby růžová, tak bych chtěla, aby měla tu barvu přeci jenom trošičku zářivější, aby byla taková jako projasnější. A ona už, když jsem si ji kupovala, tak byla jako vintage, už je to prostě starší kousek. Takže byla taková jako použitá a říkala jsem si, že bych jí mohla dopřát nějakou jako výživu a právě, že by mi ji trošičku jako obarvili. A v Panský já už nechodím nikam jinam, pokud se jedná o dražší kabelky, tak fakt tam jsou úplně skvělý. Já teď nevím, jak se to přesně jmenuje, ale je to kousek od Černý růže v Panské ulici. Když jdete z Jindřišské ulice, tak je to na levé straně a je to taková jako opravná, prostě kožených věcí, kabelek, bot, myslím. Nevím, co tam všechno jako dělají a je to úplně skvělý, zaprý tam jsou strašně milí, zase dneska tam byl skvělý pan. A mimochodem tu kabelku mi bude opravovat Mariana, takže jmenovkyně. A hlavně opravdu, jako já jim tam bezmezně věřím a vím, že tam chodí jako i třeba známější osobnosti odnášet svoje kabelky takhle na nějakou jako úpravu, při cokoliv je s nima potřeba. Tak oni většinou opravdu vám tam vyjdou vstříc a vymyslejí s váma nějakou tu nejlepší variantu, i co se týká ceny. Takže jsem tam zase dneska byla, nechala jsem tam kabelku a cca za 14 dní možná i dřív bude hotová, takže se na to hrozně těším, protože si myslím, že se to fakt jako zaslouží a u těch dražších kabelek je dobrý tu péči jim dát, místo toho je samozřejmě jako vyhodit a nahradit, nebo kdybych měla nějakou růžovou tamhle prostě za pár korun, tak samozřejmě nebudu platit za nějakou jako obnovu, ale u Balenciaga kabelky to rozhodně jako stojí za to. To jsem vám tady takhle chtěla říct a přidat vám tip, že pokud máte nějaký dražší kabelky, tak určitě stojí za to jednou za čas jim dopřát péči. A tady v Praze teda doporučuji moc tu Panskou ulici. Jdu tady pokračovat ještě v práci a vidíme se, nevím, kdy se vidíme. Tak já vás tady moc zdravím o pár dní později, dneska je čtvrtek. A já jsem tady zrovna teď dotočila Reels tutoriál na fejkový pehy, protože se mi to v poslední době začalo nějak hrozně líbit a říkala jsem si, že na jaro by to mohlo být takový jako hezký zpestření make-upu. Takže jsem hledala různý tutoriály a pro mě jako člověka, který tohle vůbec neumí a s make-upem si moc jako neporadí, tak nejlíp a nejjednodušeji vyšlo to, že jsem si koupila normálně hnědou tušku na oční linku, je teda gelová a vlastně jako takhle. Nejjednodušší je, když si koupíte nějakou, která úplně nezasychá jako hned a dňupete a takhle to jakoby zamačkáváte prstama, aby ty pehy potom působily jako přirozenic a nebyly to prostě jenom tmavý tečky. Takže vlastně dňupu a pak to hned zamažu takhle prstem. A nebo další hack, který jsem našla, který je takový jako rychlejší, ale já se ho upřímně víc bojím, spíš to radši dělám po jednom, tak je to, že si vlastně na jeden nebo na kolik prstů chcete, tak si takhle nadňupete, jak prostě se zrovna to hodí, takhle pár teček a zastříknete to nějakým setting sprayem. Já tady mám tady tenhle od Charlotte Tilbury, může to být asi jakýkoliv. Možná by to fungovalo i s vodou. Já úplně jako nevím, jestli to je na bázi jenom toho, že se to jako musí navlhčit, ale vím, že v těch videích většinou používali nějaký jakoby profi spraye. Takže to nastříkáte a pak vlastně hned takhle jako dňupete a ono už vám to rovnou dělá přirozený ty pehy a nemusíte už nic jakoby rozmazávat a takhle to různě vrstvíte. Ale já to radši dělám po jednom a důležitý je,
aby to vypadalo jako by co nejvíc přirozeně, tak na nose to určitě nedávat jako na špičku nosu, spíš jenom tady takhle sem a dát třeba i pár pich takhle nahoru, vlastně mezi obočí, aby to vypadalo jako přirozeně. A já nevím, jestli tady jako uvidíte zhruba, tak nějak jsem si jako vytvořila takový fake pih a hrozně se mi to jako líbí. Takže to je takový tip pro vás, pokud nemáte pihy. Dá se to dělat třeba i třpitkama, ale tady tohle mi přijde jako super, že to vypadá aspoň jako přirozeně. Třpitky jsou fajn, já to třeba jako v létě nosit budu, protože já mám třpitky ráda a kamínky na obličeji a tak. A tohle je takový jako méně násilný. Takže to jsem tady tak dotočila, proto se stříhat. A ještě jsem vám chtěla ukázat, protože mi včera přišel úplně, to už asi jste si mohli možná všimnout, nejnádhernější svetr na světě. Mně se ozvala jedna slečna, myslím, že se jmenuje My Knitting My Rules. Já vám dám když tak tady název jejího Instagramu, nebo ho najdete tady v popisku videa. A ona se mi ozvala, že by mi ráda upletla nějaký svetr. A já tyhle ty čanky, obří svetry jsem chtěla už hrozně dlouho, ale samozřejmě jsou docela drahý. Ale strašně dlouho jsem o něm přemýšlela, takže to bylo úplně ano, prosím. Takže jsme se domluvili na barvě a jinak jsem jako to vzorování nechala na ní. Ale mix barev jsem jí teda posílala. A včera mi přišel a já už jsem samozřejmě dneska právě musela natočit to video, teď ještě povezu kamarádce oblečení na prodej Vinted, takže jsem jí poprosila, jestli by mě v něm nevyfotila rovnou, takže ji takhle zneužiju. A já vám to musím ukázat, protože to je prostě taková nádhera. Já jsem si vždycky takovýhle svetr přála a jako ještě jak je to prostě kvalitně ušitý, kvalitní práce, je to takhle ze zadu. A hlavně se mi líbí ta barevná kombinace, to jsem si prostě úplně vysnila. Takže ten, já vám říkám, že ten jako nesundám a já ho naprosto miluji a on se ještě tak různě jako povytahá a vytvaruje. Já ho mám opravdu poprvé na sobě dneska. A teď ještě potřebuju jít něco zařídit, než pojedu za tou kamarádkou, takže se těším, že ho vynesu ven. Tak to jsem vám tady chtěla takhle sdělit a ukázat vám tady nějaký teda hack na moje pihy. A kdyby vás zajímal můj super profi setup, měla jsem to opřený tady o tu svíčku. Tady mám takhle to světýlko, přiklapávací zrcátko a tady je můj super bordel. Takhle to vypadá, jo? Takže já to jdu všechno uklidit a vyrazím teda zřídit nějaký ty věci a pak odvíst ty kam ty a pak odvíst věci tý kamarádce. Mimochodem včera jsem byla na koncertě kamaráda Marcela a odcházela jsem asi před 10 a zase jsem si jenom na tom potvrdila to, že já už ty party prostě, já už to prostě nedávám. Takže já jsem si užila koncert a pokojně jsem velmi brzy odešla domů a byla jsem šťastná. Ale ten koncert byl skvělý, to zase jako jo. Ale už jsem se těšila prostě domů, no. Já ho naprosto zbožňu, že jsem se k tomu takhle vzala. Kabelku, mám ty světlý kalhoty, agi, ještě si vezmu bundu přesto a boží. Takže věci předány tady v autíčku, ano, protože tato, musíš to na to upozorňovat, tato svině se právě vrátila z Malediv. Mala diva a moc jí to slouší. A dostala ode mě zase tisíc tři prdele pytlů s věcma. Takže v popisku videa máte odkaz Týna a na Vinted, je nejlepší. A má to zase, tam? Ano, bude to tam, takže se tam podívejte. Tak, já jsem úspěšně předala všechny věci Týně, která se nám stará o Vinted. Takže mám zase konečně auto asi o asi 100 kg lehčí. Takže tímto vám připomínám, ať se na náš Vinted určitě podíváte. A já teď jedu domů, kde musím popracovat, protože zase se toho během dne trošičku pár nahromadilo. A večer vyrážíme s mámou do divadla. Takže toť tady takové malé info k tomu, co mě dneska večer ještě čeká. Včera koncert, dneska divadlo. Jsem úplně kulturní žena. Tak jo, takže já už jsem dodělala jakž tak všechnu práci za dnešek, když jsem se rychle oblíkla. Zase vycházím pozdě, takže už to nebudu prodlužovat.
Vyrážím teda do divadla za mamkou, takže takhle mám sukni, jsem trošku společenštějc, teda oblečená, oproti tomu, jak jsem vypadala dneska odpoledne. No a už bych tady ráda i ten vlog ukončila, protože už si myslím, že dostatečně dlouho, aspoň doufám, takže já doufám, že vás bavil, určitě mi dejte like, dejte mi odběr, sledujte mě na mém Instagramu a já se moc budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!